Takže teďko v únoru máme domluvený datum a asi na Valentína. Já kupuju Salzy dětský bazének, z gym shopu beru burákový máslo 10 kilo a prostě si to rozdáme s Blitzem. Hey. A bude to hot, bude to hot. Ty vole, hele, chat, jediný nabídky na zápas, který přijímám na tohle streamu, je buď dobyvatel, kde všichni víte, jak jsem vás zmasakroval, nebo, a to je druhá možnost, ale to si musíte zaplatit, musíte nejdřív poslat 20 000 předem, aby se to uskutečnilo. Za 20 000, když mě vyzvete, nakoupíme máslo, koupíme bazének a dáme si to takhle. Tož takhle si někdy dát menší oddychovku. To se mi líbí. Takže tak. Opravdu je mám poslat. Oh, do prdele, ty vole. Já jsem doufal, že tady Blitz nebude, protože on se tady objevil tak jednou od začátku roku. Jsem doufal, že jsem teď už v krytý zóně. OK, Blitzi. OK, hele. Jo, držím svoje slovo. Domluvíme se na tom kafíčku, na té schůzce, jak si chtěl. Velice rád dorazím. Velice rád to s tebou proberu. A jako bonus, dáme to, co bylo právě vidět na tomhle tom videu. Beru to. A few minutes later. No, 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 no. Dobrý den, tohle je donate alert na 10 000 korun českých. Nemám sakra tušení, kdo by poslal 10 000 korun českých, ale mám tušení, když tenhle alert nahrávám, že seš Last Game Blitz. Pokud nejsi Last Game Blitz, tak teď budu vypadat jako totální vocas. Tak jako tak ti moc děkuju a prosím, přestaň donatovat, protože tohle je příliš mnoho peněz a já se potom cítím divně. Jsou to super prachy, ale cítím se velice divně. Podívej se teď na můj obličej na kameře. Vidíš to? Cítíš to? Ano, přesně tak. Díky. Jak myslíš? Fucking, to mě poser. Do píči. Blitzi, ty jsi totální magor. Blitzi. Děkuji moc za 20 000, OK. Nafukovací bazének dětský. Bazénky Alza.cz. Když jsme se tam vešli. Od nejdražšího. Tak to jste docela lepok. 87, 280, 250, tak to bychom se tam měli. Takhle! Ty zbytečně bohatý zmrde! Ale nevím, asi nemají máslo. Asi nemají burákový máslo na tom. Na Alze, že ne? Ten s duhou? Action is coming! Tak to já se teď po svých 50 korunách cítím jako absolutní chudej čurák. Tato ta muchomůrka, to je topkek. Ta duha, ty vole. Teď uvidíme konečně Vojtovu prdel na másle poptásty. Pane Last Game Blitz, děkuju moc za 20 000 korun českých. OK, no, dobře Blitzi, tak budu to brát, jakože se, budu brát, že se daří dobře. Budu brát, že se daří dobře, že jsi v pohodě. Že se z toho nezhroutil ještě. To je dobře, to je dobře. Děkuju moc za absolutně obrovský dono, největší jednorázový donate roku 2020.
Myslím si, že to je celkem jasný. První místo, donátor měsíce, jako ostatně předchozích asi tak 8 měsíců v řadě. Easy peasy. Děkuju moc, to jsou strašně velký peníze. A ještě k tomu pro vtípek. To je šílenec. Já si to koupím nějaký dobrý rumík zase, protože už jsem vypil oba dva, byly fakt dobrý, takže si musím to. Teda ne, že bych jako chlastal, ale až dorazí Radovan, tak si musím koupit zase rumíček. Děkuju moc, šéfe. Děkuju, já nevím, co k tomu mám říct. Počkat, to vlastně nebyl vtip, že ne? Teď je to dead fucking serious, když je to 20k, tak je to dead fucking serious. Čekej, nemají na candy storeu ještě to? Burákový máslo, měli by, ne? Nebo někde něco jako jíločky. Na Jim Beanu mají. Burákové máslo. Lidl. Oni mají v Lidlu. Fitness 007. Arašídové máslo. Kde ho koupím? Na Jim Beanu. Kolik to je? Představ si mít trojkáta. Kdo by chtěl být tehotnej 27 měsíců? Počkej, halů. Balení 1000 gramů. A jenom za 100 páď, jo? Ty vole, to je dobrý. No tak kurva. To je dobrá cena. No tak to je tak jako kurva. Ok, 10 balení. 10 balení plus ten bazének. To není zase tak špatný. To je docela worth, bych řekl. To je docela worth. To je to hnusný bez cukru. A tak my ho nebudeme jíst, že jo? My ho potřebujeme na... jinačí aktivity. Alza má i máslo, Alza má všechno, Alza za chvíli bude mít ty vole i byt, ve kterým právě teďko bydlíš. No, to se ještě budeš divit, kámo, až Alza začne dělat do realitek. Děkuju moc, pane Last Game Blitz. Domluvíme se po telefonu. Číslo na mě máš, domluvíme to. Cesta spravedlivé. 40 euro? 90% to má. Ty vole, ty výbové, kámo, ty zasraný výbové. Čet, v moment bych koupil tadyhle tu videohru, Last Game Blitz by zjistil, že to bylo z jeho obrovského donatu. Že jsem 1/20 jeho donatu utratil na tuhle videohru, tak bere svoje zbraně z trezoru, jede sem do Ústí, bude mi stát před barákem s útočnou puškou a já udělám hovno. Sexuální poradna, došel nám lubrikant, tak jsme použili máslo. Stane se mi něco? Action is coming. Kolik bych musel zaplatit, abych od tebe dostal soukromou session břišního tance? Břišního tance? Já to nebudu říkat, já nebudu ani nic vymýšlet, žádnou píčovinu, protože Blitz je furt v chatu. Takže ne, já ti na to neodpovím, satane, z jednoduchého důvodu, Blitz je furt v chatu. Takže tak, prostě nebudu nic riskovat, hele. I ain't gonna take no chances, partner.